jsem hrozně ráda, že jste tady na Dní plynové mobility v Českém plynárenském svazu. Je to unikátní akce, kterou tady děláme vůbec poprvé. Prezentujeme tady naši mobilní čerpací stanici. Jsme rádi, že se tady prezentují dopravci, kteří dokáží podpořit ty reální zkušenosti a říct, že to má smysl a podpořit ty naše argumenty, kterými se snažíme vysvětlit, že plyn je potřeba podporovat a zavádět a že má přínos nejenom v oblasti ekologie, ale i v oblasti ekonomiky. Měli jsme možnost tady demonstrovat plnění LNG vozů. Kolegové byli velmi úspěšní, o tu ukázku byl velký zájem. Jsme hrozně rádi, že Gaznet je naším partnerem, jeho aktivity v rámci podpory LNG hrozně vítáme.